děda, pane dědo. No tak tak zdravím všechny u nového videa. V dnešnom videu pôjdeme vojštět. Áno, vojštět. Teraz hrám s jedným dobrým kamarátom, sa dá povedať. Je to vtipný človek. A mám ho rád trošku, ako myslím priateľský. Je to kamarát, no a bude vojštět a bude počuť všetky hlasy ľudí a tak. No, a to byla první hra. A teď zapnu vojštět o 3, 2, 1, 0, 3, 4, 5, 6. Haló, slyšíme se? Lidi? Slyšíme se? Asi ne. Skočím na schvál, lebo potrebujem byť s jedným typkom porozprávať. Nevíte, kde je Kočičak? Kočičák dal za mnou minulou hru. Jo, aha. A dědek nevíte, kde je? Jo, dědku, tady jsi. Tady jsem. Tým, pojďme. Červený. Ne. Ne. Dědku, proč? Tak No tak to zase Vidíš? nevyhrál. Kočičáku, rozchodím už. dědu, To dědo, schodíš. dědo, Dědo, kolik tě? Dědo, kolik tě? dědo, Už dědo, Pět? tým, na 500 rokov nebyl to ne, pokles. Jež, já jsem dětskem. kamo ty mluvíš? Hej, Dědo, spadni. Běž se radši lehnout. jo, běž si lehnout. Já už mu to říkám 5 her, brácho. On Měl by si- neposlouchá. On chce ty kolena zničit. Úplně. Jo, měl bys ho uspat. Tak. Už je A preč. nás teďka mu dá. Dědo, Dědo. jo, tam je. Dědo je tam. Dědo, neskáž na... Dědo je zkažený. Dědo, na to nemáš kolena. Takové skoky. Dědo, nemluví. ty dostaneš A je to infarkt. dědovi. Borci. Děda, chvilku, minutu ticha pro dědu. Nevadí. Ty Dědo, hnusný, spadni. špinavej, blbej. Běž si radši lehnout. Ty To kurvo. nebudu říkat. Kočičáku. Nevíte, kde je Kočičák? Čau, kočičáku. On je tu, ty jsi ho přivolal, ty vole. Pojď červenám, kočičák. Kočičáku, Už je tu. Ty jsi to přivolal, ty vole. kočičáku. Červená, kočičáku.
Kočičaku, To je hajzl. hej lidi. Poslouchejte mě. Co? Víte o tom, že jste ve videu, teď točím. No vidíš to. A jaký máš kanál? Chceš to Jak se vědět? jmenuje? No. Na YouTube kanál. No mám 2 kanály. Na jednom vydávám MC Rybáš. A teď na kterém budu? Čau. Jo, Kde je pojď, Jerry? pojď. Pojď do červený. Čau. Cik, čau. Pojď do voiceu. Kamo, nech mě. On ťa má psychicky rád. To je nějaký blázon, lebo mě už Čau. jeden typek raz mal ráda. Teď zabil ma potom. Jak se jmenoval ten typek? Čau, Overlord. To je kto povedal? Natis. Ja mám knižku. Chceš knižku? Na čo? Neviem, pekná dekorácia. Kočičaku, Mám Fireshard Boys. Juj. Tvoj tým neskončil moc dobre. joj, tak ty neskončíš nejak dobre. Prečo? Lebo možno ti tam hodím Wardena, Vidra. Nemáš Wardena Vidra. Mám. Fakt? Ukáž mi spánek. Ale to potom po tebe hneď hodím. Tak potom nič. Nie! Poď sem. Overlord, prečo ma Kamel zabil? To Neviem. mi mě Dedu. zklamal. Dedo. Hej, tam je frér. Čau, detko! Čau, chlapi, čau. Čau. Čau, Seš, detko. seš A kde ve je videu. Sonier? Čau dětku. Seš ve videu. Jo, Detko, mám cigaretu. Zdravím do Detko, videa, poď sem, lidi, mám zdravím. cigaretu. Jo, pozdravte detka. Dedo je dobrý kamarát. Zdravím do videa, lidi, dejte všichni like, odběr tomáček. Ty děti mi normálně za chvíli. Dedo, měl by si oddychnout. Daj mi bloky, prosím. Já to postavím Jo, za jo. tebe. Určitě máš úplně na kolena. Já mám doma kočku a když mě zlobí, taky říkám ne. Takže hodná taky A jo, říkám. vlastně ty máš toho brachové. Ježišmarja, už je tu zase. Ahoj, tak Sebovka. se dostaníte. Dedo, a kolik je ti let? Papaja. 70. 70? Ne, kežby. Je mi třeba, Ne, je mi tak. Ani neví. to už se asi nedržím. Lidi. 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 Haló, někdo mě slyší? Slyšíš mě? Já tě počujem. Ty idiot. Nevieš, kde je hráč, ktorý sa volá Tom Ziff F? Detka. Hej lidi. Slyšíte mě? Lidi. Slyší mě někdo? Asi ne. Ty neschopně. No aspoň, že jsme tam
No, tak se dívej. Tak proč se nedíváš na mě? Lovíme se po mori a námořní. Než to dohrajeme, se vždycky budeme čekat. Kočičaku. Ne, tak Nevíte, si dáme kde je žlutý. kočičák? Hej lidi. Nevíte, kde je kočičák? Lidi. Lidi, slyší mě někdo? Já tě slyším. Tak víš, A kde slyšíš jsi? ty toto? Co? Co jsi to řekl? Daj, stav to a koukej se mu do očí, ne? No tak nic. To bys neměl dělat, já si pro tebe přijdu. A co to je? Jde do vojdu. Jo, někdo padl. Ne, Hrál pro tebe. Pojď fialovou. fialovou. Jo. Sensei, Červená, kočička. sensei. Počkej, pojď se mnou na Modrá. chvíli, prosím. Modrá, sensei. Co potřebuješ? Sensei, oranžový, prosím. Na něco potřebujem tě. Potřebujem tě na něco. Buďte vy dva. Oranžový. Ne, prosím, sensei. Hej, Overlord, mám otázku. No, Hej, Overlord, na jakém budu jak se jmenuje ten kanál, jak se ti psal do Messenger? jo, to jsi ty teď. Tady si to jde mi otevřít. Kde jsi? Ježiš, Tom Ziffy. No, Tom Ziffy. jak se jmenuje ten kanál? Prosím tě, teď budeme v týmu, potom ti to řeknu. Jasné. Čau. Napíšeš mi to do Čau, MSG? Overlord. Overlord, napíšeš mi to do MSG? Povím ti to teraz. Oranžová. Dobre, No, Peťo, tak povedz. Čo si to hovoril? Jak se jmenuje ten kanál, na kterém bude to video? Jo, tak najprv musíš dať Overlord. No, jak je ten název? Ešte si tu? Jsem tu stále. Čau, chlapi. Čau, čau. Dedo, čau. Jak se jmenuje tvůj YouTube kanál? Overlord 0. Overlord, no jo. Napíšem to. Jasně jsem tam. Děkuji, dedo. Máš 15 bratelů. Děkuji ti velmi, dedo. A máš Vážím. 15 bratelů, nebo kolik máš? 14. Teď. No, tak teď už máš 15. Děkuji ti, dedo. Teď už máš 16. Co? No, proč jsi měl? Chlape. Co pro co? To Tom Ziffyho musím stretnúť niekedy, ten chce vedieť, v jakom videu bude. Takže budeme mať ďalších odberateľov, jak víte. Kočičaku! Prosím tým. Odrecituj, prosím ťa, nejaké príslovie. Ano. Zavřený měj poklopec, jinak ti z něj lítne sportovec. Děkuji. Veľmi pekné príslovie. Vieš dobre recitovať. Dobrý, nech mě. Okay, Dobrá, dík. nechám tě. To dík. Já jdu zabíjet. A já ti pomůžu. Hej, kočičak, aj mňa chceš zabiť? Kočičak, Kdy? nerob to. Kdy tě zabiju?
prečo si ma nezabil? Kočičaku, ešte žiješ? Co se stalo? Kočičaku, žij. Ne! Kočičak zemřel. Kočičak, prečo si to spravil? Prečo? Zabiju tě. Každý. Vždy. Chcete vedieť, na akom kanáli budete vo videu? No. No. Napíšem do chatu. Tak ho napiš. Už si napísal? Jo. Chcípni Dodo. I ty šéfova. Bro, veď vypadni. No poďme. Kočičaku, žiješ? Ne! Nevíte, kde je kočičak? Maty Betty. To není. Sensei, No. už jsem to napísal, ty. Kde? Kde to je? No to. Tak počkaj, napíš to znovu. Len nezomri. Ale to sú dva kanály, dobre? Máš to poslané. Kamo, ja som... Čau. Ty vole, co to bylo? Na Co to sakra bylo? Vypni to! Vypni to! To nemôžem počuť. Faka, čo to sakra bylo? Jo, čau. Hej, motorovka normálně. Mě odvedu, vole. Nevíte, hej, lidi, Nemůžu dělat dálka, mě už lidi, Blud Volí tě? startoval. lidi, až klubu. stretneme sa aj zítra. Brzo A kde? auto. Kde je No veď město? přece na MC Rybáži. Já jsem zase s tebou, kámo, tak já Jo, studuji. tak na rybáře, jo. Kam rybáře půjdu? Jo. Tak si zahráme všichni. Vypni! Aha, máš to, brácho. Zahráme si všichni, co budete ve videu. Ve videu? Nejde nic. Jo. A já balalolala. Martine, vole, to je... Čau. Jak jde? Dědo, čau, Dědo, čau. ne! Dědo zdechl. Dědo! Ty jsi pravidlivý. Nevíte, kde je kočičak? Kočičak ma zradil. A kde? Neviem. Inak, že zajtra sa všetci stretneme a budeme hrať, čo si boli vo videu. OK. Kedy? O 8. Okay. Overlord, jaký je ten nick? Co? Jaký je ten nick na tom tvém YouTube kanále? Co si říkáš? Kde natáčíš? MC Rybáře. Jaký je nick? Jaký máš? Že co mám? Nick! Ne,
YouTube kanál. Kde natáčíš toho MC rybáře teď? Napíšu do chatu. Napíšu do chatu. Ty vole. Haló, slyší mě někdo? Haló? Nikdo mě neslyší. Kočičák ho zradil. Škoda už, že ho kočičák zradil. Já jsem měl kuš a šíp. Jak je tohle možný? Yes. Hej, Čau. čau, nevíte, kde je kočiče? Nie, mě dětko zabil. Mě A- dětko Overlord. Overlord, To je napiš mi chujově. ten konečně kanál do MSG. Tak pojď tým. Shut up, už. Červený, Shut up. červený. Tak, Červený. Kdo tam je? Oranžový. Nice. No, Ty jsi ale tam. nejp se, Napiš mě ten kanál. nejp se, Jeho děcka. nejp se. Hej, je tu dětko? Není tu Řeknu děcko. ti ty kanál. Co dávají v televizi? Hej, čo pozeráte? Do čo pozeráte? Dám ti follow. Co tam máte v telce, hoši? Pochlupte se. Čau, pesovci jsi tady? V týchto dvou kanálech. Jo. OK. A To je co? jaký je ten On to jakoby celou dobu ten jako MC rybář? Na Ty kterém mi co? Overlordis. jaký je? Overlordis. Objatý jedeme. Vyhrajeme to. Ne, nejbářovi to. Jak jsme jmenuje? Nejme nejbářovi kabelky. On umí to parkuj. Máš tam follow, brácho. Děkuji. Nemáš za co. Dáš aj na druhý? Jasná. Budeš zajtra hrát o 8 znovu? Nevím, asi jo. Tak si zahrajú všichni, co byli na tomhle videu. Heluxi. Ne, Tronfis.
Hej. Hej, Teluxi. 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 Odpowiedz. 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 Ja. Človek ani nerozumie. No, chudák kočičok. Nestrelil jsem ho dlouho. Ak chcete potkat tyhle lidi, tak můžete vystretnout ráno. O 8. Nevíte, kde je kočičak? Haló? Lidi? Asi ne. Hej lidi, Čau, Overlord. som ťa zabil. Ty si ma zabil? Jo, jsem hodil na tebe pillager. Nie, Co? Prečo by si to robil? Neviem. Hej, a ty ma... Nevieš, kde je kočičak? Nemáte nejaký trident? Náhodou, lebo... ho teammate vyhodil. A kde si? Počkej. Za netherite ingot. Ja mám netherite ingot. Juj. Pozdívej si, co mám ja. Je prvý. Nevadí. Nie. Ne. Chytaj. Kámo. Ne. Ja som ho nechytil. Počkať. Au! Tá pufferfish. Nie! Au! Tá pufferfish ma prenasleduje. Tu má. Ne. Počkej, respektaj ti. Nie, tak to nemôžem skončiť. OK, čau. Padl. Hej lidi. Lidi. Slyšíte mě? No! Nevíte, kde je kočičak? Čau, Dětko. vole. Dědo, Čau. nevíš, že je kočičak? Já jsem už dlouho neviděl. Ani já. Ne, a víš co? Kde vyjde to video, abych se na něj mohl podívat. Možná Čau, dnes. dědo! Je tu... Ty jsi mě chtěl zabít, jo? Hned Dneska jo, tak No, možná dnes. Čau, mladý. Tak čekám, jo. Chceš být můj teammate? Mladý. Ale ještě jsem nedotočil. Ty jsi mě dotočil ještě. Jo, ještě točí. No tak dotáčej. Tak pozdravuju lidi, všechny, potřebuji peníze hlavně, takže posejte peníze. Overload mi slíbil, že mi dá pak 50% z videa, takže posejte na mě peněz. Hej. A- Mladý. Ne, Čau, vole. Overlord, mladý zomrel. Který? Já jsem zajebal.
Detko zomrel. Ja som zle. Fajt. Nemáte niekto railu? Čau. Ne. A prečo? Lebo mám command block in A. Ja, že máš Tinty Marka. Kamo, videl si to, jak padl? Ne. Ne, co děláš? Nic nedělám. Jo, jen po mně nic nehodil. Ja ne, fakt ne. Ja ne. Jo, vlastně ne. Kde jsou ostatní? Oni jsou tam v prčině. Jo, tam? Hodím ti end krystal. Jo, díky. Pěkně hluboko v prdeli tam jsou. Já mám Spojíme obsidian, se. počkej, Hej. já mám obsidian. OK, Kamo. pojďme, tým. Spojíme se a... No tak za to zaplatíš. No počkaj, za to zaplatíš. Ne! Hej, neviděl jsi kočičaka? Hej, neozývam sa ti v mikrofóne? Čo? Či sa ti neozývam v mikrofóne? Ja hram na počítači. No. Takže či sa ti neozývam? Nie, nepočujem. Ja mám No, ozývaš sa. bad boya. Trošku sa ozývaš. Čau, bad boy. Kači. No stávaj. Ja som práve podkopal svojho teammata. Hej, a ja. A on potom kúšal tam. Ne! Kubi, Teluxi. Slyšíš mě? RIP, rest in peace. To hovoríš ty? Haló? Nevideli ste Haló? kočičáka? Čo? Sensei a kočičáka. Yes, Priden. Ja, nechoď do stredu! To tam sakra dal Wardna. Lebo vtedla na 4 sú 4. Dedo, Čau, chlape. nevidel si už kočičáka znovu? Zásadný dědek. Buď ticho. Kámo, vypněte ten zvuk. Kámo, co to... inak sa čudujete asi prečo chcípam. To nie je skláno, by to bolo vtipné. Ľudia takéto majú radi. A ďakujem za odoberateľu, ktorí mi dali dedo. A neviem ešte kto, ale dobrí ľudia. No. A teraz umiutujem. Prestaň, lebo ťa zhodím vajcom. Fuck off. máš! Yes. Dedo, Dal si mi dedo, na frak. poď sem. Dal som Dedo. na frak, to má. Víš, na ktorom Ja by som kanáli bude to potrebovala- video? Na akým? Na tomhle. Ja už mám full iron, ale ja mám Na tomhle. ale ja nemám Vidíš? Tu máš loďku. Ja mám netherite armor. Let's go. Dedo. Víš? Nic si tu nenašlo. Co si ide? Wow. Musíš dať do Dej mi na- YouTube.
dej mi asi Discord. Jo, hned. Chcípni. Dědo, stoj! Stůj! Kámo, Jo, počkej. směr se s tím si jde. Udělám ti větší plochu, dědo. Tak pak dej nějaký PvPčko na V1. No, dědek povej světovej. Ne. No. Já. Tomzi! Tomzife! Tomzife! To hovorili fakt děti, Už víš na kterém kanáli? Asi... Halo? Čauko. Čau. Čau. Ty jsi takový... Čau. Děnič to! Promiň, kámo, jsem tě chtěl jenom vylekat. To byl prank, to nebyl fajn. Kámo, fakt. Bro. Jako ti to vylakanie nevyšlo. To já vím, bráchu. Ale Neviděli jste Kočičáka? Ja ti urobím tú radosť, ja ti Hej, spravím tú lidi. radosť, ja skočím do Vojdu, okej? Ne, prosím. Hej lidi, poslouchejte mě. Neviděli jste Kočičáka? Brácho, jdem to vyhrát. To prdele. Kočičáka. Jdem to vyhrát, Teodor. Není to kočičák, borci. Ahoj. Chtěl bych ho tu. Ne. Hej lidi. Hello, slyší mě někdo? Slyší mě někdo? Slyšíte toho negra nebo ne? No, tak to byl snadné. Hej To je. lidi. Hej, ale ty, co je? Neviděli jste Kočičáka nebo dětka? Ne. A víte vůbec v čem jste? Co jako ano. V Minecraftu jsme. No. Ne, jste právě ve videu. A co jako? Co říkal? Že jsme prý ve videu. A v jaký kanál? Chcete vědět? Jo, chci. Napíšu. Žádný? Možná tam budeš mít 2 nové odběry. A možná 2 No. Já mám takovou zajímavou věc. Já mám 8 dřeva. No, Máš. musím se tam nějak... Stavěj ho trochu. Ty jsi No, to tak zebral. Díky, no. Tak otrok neotrokuje. Je tam lenivo, táta. Mně jsou věci. A ty... Oh, shit. Nemáš luk. No, jestli jsme ve videu, tak aspoň chci vyhrát. A doufám, že všichni dají like a Jinak tak víte, můžeme se stretnout i zítra v 8. Všichni, co byli na videu. A dají všichni odběr na kanál Phoenix. Ne, všichni odběrají Lorda. Počkej. No. Kámo, Pojď sem. kde? Tak jsi koko, víš kolik mám gamu? 1800?
Já mám 400. Tedy kombo 100%. Hej vy dva, Jaký boj včera? No, No, čau. neviděli jste dětka? Neviděl, byl neviděl. tady ráno. A Děkuji. jmenuje je to šéfová. Viděl jsem ho. Kde? Čau šéfova. Ale ona Jsem musela. šéfová, nazdar Čau, čau, šéfová. čau. Nazdar. Já jsem ho viděl. A kde byl? No, nazdar. V mojí posteli. Kurva, já jsem polil. Kámo, nežartuj o něm, on je starý. Já jsem si pohyb. No tak čau. Tak hodně štěstí, tady jsme piči. O, do... Nemáte zač. Ještě... Jaké je to, že bych tebe uvolnil? Je to vyjadřování musím. Kámo, kto spal do toho Wardna? Šéfova spadla. Hej, je tady ještě někdo? S Vojčetem? Jo. Jo, čau. Nazdar. Já nemám vůbec nic. Aha. Lalalala. Čau, Lukášku. Jarine, Nebo možná tak teď jsem se pobil. Co jsi říkal? Co jsi říkal? Jarine, On je tady Mickey Mouse, kámo. Víte o tom? kdo? Mickey Mouse tu je. Kde? Tady. A kde? Jak kde? Tak se posral. Jakože trošku, jo, já se za to nestydím. Co je? To nevadí, ne? To se stane. Někdy to kápne, no. To se ti nikdy nestalo. Co se nebavíte, kámo, s váma je nuda. Čau, Proč se šéfe. máme bavit? Bavit se. 250. Za 250 lidí, dětičky. Aby si nezmenil názor. Če? To bylo levučké, moc levé. Kde je ta Česka, tady nevíte? Tady není Česka. Tak to je hovno. To je jako fakt hovno toto. Ach jo. Let's go, baby. Kámo, neskušaj. Kámo, Kámo. Všichni pojď sem, máme Gaston, kámo. nech je ticho už. To není můj gast. Tak ale ani Au. to tě zabíjí. Já nevím. Au. Zemřel jsi. Jo. Jakube, položil tu vodu někam do Teplej Pavel. Co? Dědo. dědo, Vy už taky Dědo, znáte dědu? dědo, prosím tým, Dejte ústý. chceš ten kanál Ano, vědět, znáte Discord, všetko. Jasně. Dědo, Je to Tridan? dědo, Já už jsem Co se tahle mapa? Ty Dědo. nechoď tam, cípne. dědo, Já jsem ti napsal ten svůj Discord. kde? Šéfova, kamo! Doma si byl. Ty vole, to
anarchie. 4 život. Dědo? Dědo? A za chvíľku bude helper. Vytočí plusko. No, plusko. Sa teším, že budem Ty na operaci očí potrebuješ Yes, ja som dve profík. Ty nie si profík. Tak si profík, ma zabiješ. Hej, kamoši. Kamoši. Dobre, len choď preč. Neprichádzaj ani bližšie. Kamoši, prosím. Budeš vo videu. Ja mám to vymeč. Budeš vo videu. Bolí mě koule, bolí mě moje velký koule. Šéfová, čau. Kde jsi? Ja, Dědo? nazdar. Dědo? Kde si, môj kamarát? Hej, šéfová mě bude Dědo? Jakub. Dědo? Hej, overlorde. Fialový. Overlorde. Vytrolil. Já jsem jí poslal ten můj Discord. Koukej si ho Adam, pojď, znova. sa voláš. Jo, Adam, voj, Děkuji, jo, tak děkuji. Podívej, co mám. A, podívej. Ty vole, pojď tu na tu šéfovou. Kde je ta šéfová? Na Wolfinu. Na ko? Na tu šéfovou. Na tu šéfovou? Jo. Dobrá. Hadžu. Netrafil jsem. To nevadí, to se děje, to se nikdy stane. Děkuji. Jo, Promiň. šéfovej. Hej, čo robíš? Promiň, dědo. Šéfová, Nemůžeš útočit na děda, ten je starý, slabý. To děláš. čau šéfová. Koukej se na můj zaneček. Hej, ty hajzlo. Dědo, čau. Nechtěl bych. Čau. Fisistar to je pecka, nejlepší jsou jeho děcka. Přestaň. Dětku, já tě zbožňuju, ty jsi moje legenda. Já tebe taky. Šéfová, ahoj. Co je? Ignoruje všechny. A Ne, ty dáš mě, my jsme se spolu bavili, my jsme se už dneska spolu bavili. Ahoj šéfová. Ty ahoj. Mě ignoruje. Řekni, já jsem s šéfovou. Nice. Dědo, A mě ignoruje, ale mě ignoruje. Stává líbit tady to. Hej šéfová, ahoj šéfová. Víš, furt mě Kámo, já jsem takový... Ty jsi frér. Tak dobré. Čau Co si mi šéfová. chce vracet? Hej, po mě ani... Tak hochu, to není možné tuto. To Můžeš není být vůbec možné. můžeš být ticho. Jo, můžu. Kamu, to je typik. Nevie byť ani ticho. No dobre, už budem končiť. Toto bolo dobre. Ešte chcem skúsiť toho deda pridať si. Adam Voj. No. Já si mě potřeboval říct, že Hej se dědo, taky hej volá dědo. schvál. Dědo. Poslal jsem ti ten Discord. Jo. Poslal jsem ti to. Máš Jo, poslané. přijmu jsem to, chlape, přijmu jsem to. No, pak... Šéfová je Inak to sama, není můj je, tak to Discord, ale to je dopadne. bráchu. Dobrý. Už jsem padala. No. To nevadí. Dědo, nech toho, ne, a už je to tady. Ne, ona mě ignoruje, to takhle to funguje. No, tak asi není na ten, To ne, jsem na já dětky. jí shodil. Co na tom nechápeš? No to Typek, nechápu, ale... já jsem jí shodil. A ty si Šéfovou. nikoho nes... Jdeme, go, Tak se podívej na měno. Dětku! Wolfinu! Dědo! Padni! Ne. Nice, Kdo bude volit Trident, tak je fakt buzna, kámo. Dědo, Jo, no, máš pravdu. dědo.
Dědo, Tady se Ještě jdeme Dej si. červený pod. Kde je to? že už končím už video. Jo, tak já vás všechny se zdravím, užijte si den, život a ahoj. A tohle je posledná minihra. Jo, ok. nějaký nudný, zase lepší se, kámo. Ty jsi tak klasný. Koukej, jak je pro tebe zabiju, jo. Koukej na to. Dobrá, Kámo, divím se. Ne. Teraz dokážu, že můj teammate, kámo, má smůlu, Tak kámo. čus. Tak nejím. Jaj. Dědo, Ano, tak to jsme... No tak to jsme pojeli. dědo. To se opouváš, ty ge... To si poslyš. Tak, toto byla posledná minihra. A jdeme konec. Ale ještě musím dořešit jednu věc. Hej, dědo, dědo. Dědo. Bude za 5 minut asi to video. Ok. Tak mám ti napísat ten kanál. No, odkaz mi to. Odkaz? Dobrá, napíšu ti. Tak, zašli. Kámo, jaký main